Krásný den, v dnešním videu si představíme novinku od firmy Express Laser a tou je tahleta obruč pro zpevnění košíku. Obruč je trošičku atypická od klasického prstence tím, že má dírky vlastně kolmo ke dnu toho košíčku a přiháčkovává se potom takhle ze zhora. Tahleta obruč má průměr 20 cm, krásně do ní potom pasuje i víčko o průměru také 20 cm a do budoucna ještě bude mít Express Laser i průměry 25 cm, 30 a 35 cm. Tady se pak ještě můžete i podívat už na hotový košíček, jak vypadá, a vlastně i když jej chytnete do ruky takhle samostatně bez víčka za kraj, tak je krásně pevný a drží tvar. Pro háčkování budeme potřebovat šňůru 5 mm, potom dno o průměru 20 cm, obruč 20 cm a potom už jenom háček číslo 7, háček číslo 6 a cvakačky. Já už mám košíček tady připravený, háčkovala jsem vlastně 10 řad, teď budu dokončovat tu poslední 10. řadu, takže vlastně akorát pomocí klasického vzoru těch véček si dokončíme poslední řadu a pak už budeme přiháčkovávat prstenec. Poslední řadu dokončujeme pomocí té pomocné příze, aby vlastně vevnitř nebyl vidět žádný šev. Takhle si uděláme poslední to očko, zakončíme. Utáhneme, srovnáme si očka, aby byly všechna stejná. Obruč začínáme přiháčkovávat tak, že si háček strčíme do prvního véčka v té poslední řadě, vytáhneme si ven přízi a uděláme si první oko. Teď si vezmeme obruč a háček strčíme hned do prvního očka nebo do prvního otvoru v té obruči, protáhneme přízi prvním véčkem a máme první véčko. A pak jedeme zase háčkem hned do druhého véčka. Vytáhneme si ven přízi, máme 2 očka na háčku, strčíme háček do otvoru v obruči, protáhneme přízi a protáhneme ji skrz 2 oka na háčku, které jsme měli. Zase háček do dalšího véčka, vytáhneme ven přízi, strčíme zase do dalšího oka v obruči, protáhneme přízi ven a protáhneme ji přes 2 očka. A zase háček do dalšího véčka, protáhneme si přízi ven, máme 2 očka na háčku a háček strčíme do otvoru v obruči, protáhneme si přízi a protáhneme ji 2 oky na háčku. Tak a zase máme 2 očka na háčku, jedno očko těsně obepíná ten háček, to druhé je potom trošku volnější a háček strčíme do obruče, vytáhneme si přízi a protáhneme. A okolo obruče nám vlastně už vzniká i takový řetízek, který je jakoby obháčkováním té obruče. Teď už se pomalu blížíme ke konci té řady, takže už tady doháčkujeme posledních pár oček a budeme ukončovat. Tak, teď tady mám vlastně poslední véčko a poslední otvor v obruči, takže háček strčím do posledního véčka, protáhnu, naberu si přízi a prostrčím posledním okem v obruči a protáhnu 2 oky na háčku a mám vlastně poslední véčko. Teďko si tu přízi ustřihneme a zakončíme vlastně klasicky, jako bychom zakončovali poslední řadu u košíku, tak jak jsme zvyklí. Takže vytáhneme ven přízi, můžeme použít jako menší háček, aby se nám s tím lépe pracovalo. Protáhneme přízi pod 2 nitěmi toho prvního očka, vytáhneme ven a teď už jenom to oko vlastně dokončíme, aby to bylo krásně zakončené a nebylo vidět napojení. Takže háček prostrčíme z vnitřní strany košíku, prostrčíme ho tím posledním okem v té obruči a zároveň ještě nám musí projít takhle mezi tou přízí tím posledním okem. A tady tu přízi protáhneme dovnitř do košíku. Teď už jenom dotáhneme a protože já jsem háčkovala vlastně s tou pomocnou přízí, tak mi tyko tady zbyly dvě šňůrky, 2 příze, takže pak už to můžu pouze jednoduše takhle zavázat.
na 2 uzlíky, utáhnu pořádně a odstřihnu. Šňůrky jsme odstřihli, není tam vlastně nikde nic vidět, žádný spoj a na košík krásně pasuje to 20 cm víčko a košík máme hotový. Kdo ještě potom by chtěl a zdálo se mu, že má třeba trošku mezeru mezi tou poslední řadou obháčkovanou a tou obručí, tak je možné si tam vlastně potom obtočit přízy a vyplnit ten prostor. Takže můžeme takhle jenom jednoduše tam dát přízy, zatlačit ji tam. Odstřihneme a můžeme ji zavázat, anebo bychom ji třeba mohli přilepit tavnou pistolí nebo protáhnout dovnitř košíku pomocí háčku. Já jsem ji tam vlastně na tom košíčku, který mám hotový, tak jsem tam udělala takovou malou mašličku. Takhle. A už tam není vidět vlastně ani žádný prostor mezi poslední řadou a vrškem obruče.